Tak, ahoj. Já jsem Tomáš Vukovský z Pecka Design. My děláme hlavně e-shopy, takže já ty svoje příklady budu ukazovat asi nejvíc na e-shopech, protože tam je to pěkně vidět a právě ty mikroformáty se tam, nebo ty mikrodata se tam hodně používají. Proč vůbec bychom to měli nějak využívat, nebo měli bychom nějak ty data strukturovat? Ta hlavní motivace asi jsou ty vyhledávače. Samozřejmě každý, kdo provozuje nějaký web, tak se chce těm vyhledávačům co nejvíc zalíbit a je rád za ten organický trafik, když mu tam chodí ta návštěvnost zadarmo, takže sleduje ty pozice a chce prostě se posouvat co nejvíc. Takže ta hlavní motivace je teda vidí, že dobře vyhledávačích, mít tam z těch vyhledávačů dobrou návštěvnost. A další věc je samozřejmě, když máme nějaký zajímavý obsah na webu, ať jsou to teda recenze, nějaký akce, které pořádáme, tak proč se jíma nepochlubit co nejvíc? To znamená, jednak to máme samozřejmě na tom webu, to je úplný základ, ale potom jakýkoliv další možnosti, jak to dál zpropagovat a jak to nějak ještě víc zvýraznit, ať formou mikrodat, tak kdekoliv na různých agregátorech nebo takhle, tak samozřejmě všechny tady ty formáty jsou dobře. Takže chceme prostě ty informace dostat na co nejvíc míst, to jde. Můžete popřemýšlet, jestli to má případně i nějaký nevýhody, já se k tomu pak dostanu úplně na konci. Pro koho to děláme, tak samozřejmě prvotně jsou ty vyhledávače. Google je úplně základní. Google je takový průkopník, takže ten podporuje v podstatě všechny ty druhy dat, o kterých jsme se tady bavili, o kterých mluvil Pavel. A tam teda se dá zkoušet vlastně posílat všechny tady ty informace, který máte na tom webu. Bing to o sobě říká taky, že to všechno podporuje, ale ta realita je trošku jiná. Jednak to samozřejmě indexuje strašně pomalu a strašně dlouho trvá, než se tam vůbec ty data nějak zobrazí. A co já mám teda vyzkoušený, tak se tam tak, když dobře, tak se tam zobrazí třeba recenze, pokud máte na stránce, ale u toho zbytku už je to jako velmi, velmi sporadický. Takže byť oni jako v nápovědi a v dokumentaci mají, že samozřejmě pohoda, schéma, org, jakože všechno ví, tak ta praxe je trošku složitější. Seznam to zatím úspěšně ignoruje úplně teda. On používá jediný tak, a to je na tu geolokaci. Když máte na stránce nějakou informaci, která se vztahuje k nějakému konkrétnímu místu, tak tam můžete dát nějaký GPS souřadnice. Neskoušel jsem to nikdy teda nějak extra v praxi, ale údajně to funguje, zobrazí potom prostě v tom snippetu, zobrazí tu polohu. A co nejsou přímo mikrodata, ale taky to může obohatit ten váš snippet ve vyhledávači, tak jsou takzvané osnovy podle terminologie Seznamu. A to s tím jste se možná setkali. To jsou takový pododkazy v rámci toho výsledku, pokud máte dlouhou stránku a máte tam kotvy, jo, máte tam nějaký nadpisy a nějak to máte dál strukturovaný, tak to ten Google je schopný přečíst a zapíše vám tam potom takový doplňující odkazy ještě pod ten snippet. To, pro jaký weby se to hodí, to už částečně začal o tom mluvit Pavel. Hlavně asi mě nejblíž jsou ty e-shopy, které děláme my. Dál potom jsou to weby s recenzema, cenový srovnávače, ukázané tady by ty recepty, takže tady se můžeme podívat zase na nějaké konkrétní ukázky. Je vidět, že když máme třeba tady na tom levém příkladu, když máme ty výsledky s těma snippetama, tak je to mnohem uživatelsky zajímavější a určitě je to poutavější, než třeba ten třetí výsledek, který je opravdu jenom strohej a to asi moc jako nevybízí k tomu kliknutí, asi to moc neláká. Takže na první pohled vidět, že ten výsledek je takový obohacený a i zajímavější. Vpravo tak jsou vidět zase ty doplňující informace. Je to, kromě toho hodnocení, tak je tam i cena, dostupnost, takže zase to čím se ten e-shop může pochlubit. To, co vidíte, ty produktové inzeráty nahoře, to nejsou přímo mikrodata, ale zase všechno to spěje tady k těm strukturovaným datům. Tam se můžete dostat formou vlastně XML feedu, který přes AdWords vlastně dáváte Google, takže taky nějaká forma prostě strukturovaných dat, který můžete předávat tomu vyhledávači a pak se tam takhle nahoře zobrazujete. Takže tady je vidět, že zrovna na tom pravém příkladu Megapixel to má docela slušně vytapetovaný a myslím, že i na takhle konkurenční slovo tak může být docela spokojený. Byť není první, to je Heureka, ale je vidět, že jak v těch produktech, tak v těch rich snippetech tady má celkem navrch. Jo, tam ještě to zvýraznění. Ještě u toho levýho příkladu tak je vidět i drbečková navigace. Jo, ta se tam dá taky právě posílat, nevím, jestli to zmiňoval Pavel, myslím, že ne, ale dá se tam právě posílat i strukturu toho webu v rámci zanoření, takže pak on vám vlastně v tom snippetu zobrazí pěkně ty kategorie, které jsou tomu nadřazené. Takže vlastně ještě než kliknete na ten výsledek, tak vidíte hnedka, kde budete zanoření a jaký tam jsou ještě další kategorie. Tady potom jsou nějaký další příklady, zase zmiňoval už Pavel třeba ty srovnávače, takže vidíte pěkně to rozmezí cen, vidíte hodnocení,
Pěkně to vypadá i u událostí, takže třeba tohle je nějaký britský nebo americký web, který prodává vstupenky, takže jsou tady vidět zase konkrétní události, datum, místo, kde tady Madonna bude mít koncert. Takže tady zase vidíte, že i ten snippet je hodně veliký, což je jeden z aspektů, nejenom, že tam jsou ty informace, ale i to, že vy tam těch informací máte hodně, zaberete na té výsledkové stránce větší plochu, tak i tohle má vliv potom na tu úspěšnost a na ten click rate. Jo, není to jenom o těch samotných datech, ale i o tom, že ten Google vám dá větší prostor. Takhle vypadají teda ty recepty, kde zase třeba je hodně zajímavá ta fotka, která může přitáhnout docela velkou zase pozornost a návštěvnost. A zase oproti tomu spodnímu inzerátu vidíte, že je to docela velký rozdíl. Zajímavý, pokud máte na webu k dispozici nějakou aplikaci ke stažení, tak na tohle pamatuje Google taky a můžete tam propašovat nejenom hodnocení, ale i cenu, případně platformu. Takže to se taky docela hodí. A zase uživatel, ještě než se dostane na váš web, buď tohle třeba přímo z iTunes, ale i než se dostane na váš web, tak vlastně vidí, že vůbec tu aplikaci nabízí, takže si ji teda můžete stáhnout. Tak. Poté, co nasadíte, co si projdete teda tím, že to zakomponujete do toho svého kódu, ty mikrodata, tak je důležité to opravdu důkladně testovat. Jo, na tomu testování je potřeba věnovat docela velkou pozornost. Tohle je ten základní Google Testing Tool, kde hned po nasazení toho kódu vidíte, jestli tu semantiku máte správnou. Takže to je teda první věc, kterou byste měli využít. A druhá, kterou Pavel nezmínil, a já si myslím, že je taky hodně důležitá, tak jsou klasický Google Webmaster Tools, kde tady ty strukturované data mají taky svoji záložku. A je to výhoda tohoto je, že tady to můžete sledovat v čase. A opravdu velmi doporučuji, pokud se do toho pustíte a budete využívat tady ty strukturované data, tak je čas od času se tam podívat a testovat to, nebo sledovat, jestli se tam nějaký problém nevyskytne. Protože mnohdy se stane, že nějakým třeba zásahem do toho kódu, který vůbec nemusí souviset s těmi mikrodatama, tak tam něco pokazíte a oni se přestanou zobrazovat, takže to pak pěkně vidíte tady. Jo, na tom červeném grafu tak vidíte ty chyby, ty problémy, vidíte, na které jsou stránce a můžete je odhalit. A ta modrá linka, tak to jsou stránky, které si Google zaindexoval a které obsahují nějaký mikrodata. Takže vidíte postupně, jak ten Google indexuje ten web a prochází, to zjišťuje, kde vlastně všude se objevily ty mikrodata, tak to postupně narůstá. Další, co tady můžete odhalit, je, tak jsou potom různé situace. Jo? Vy sice nasadíte pro nějaký ideální případ ty mikrodata, třeba na detail produktu nebo na nějakou tuhle stránku, ale pak zjistíte, že nastanou situace, se kterými jste třeba úplně nepočítali. Jo? Máte produkt, který je třeba vyprodaný a vy jste si to neprošli tím testing toolem, tu konkrétní situaci, tu konkrétní šablonu, kdežto tady vám to hnedka vyběhne, že ten Google prostě objevil nějakou stránku, kde najednou třeba je to nějak nevalidní, nebo ty data prostě tam nejsou v pořádku. Takže tohle opravdu doporučuji tam čas od času podívat a zjistíte tam řadu zajímavých věcí. To testování, kromě tady těch nástrojů, tam to je celkem snadno, to testování na těch samotných výsledcích je trochu složitější, protože tam se to neobjeví hned, tomu Google to chvilku trvá, než tam ten rich snippet nějak doplní. A hlavně, pokud byste chtěli třeba zkoušet různé varianty, protože tam třeba na ty recenze, tak se dají posílat nějakýma různýma variantama. To schéma.org má třeba rozlišený hlasování a recenze, takže mohli byste třeba zkoušet, co bude vypadat líp, nebo co by se líp hodilo pro ten váš web. Ale to testování je složitější, protože ten Google vždycky docela dlouho si to přeindexovává a na tu změnu prostě reaguje celkem pomalu. Důležité je zmínit, že nemůžete to rozhodně nějak potom Google nárokovat. Ten Google to i zmiňuje v těch nápovědách, že on si vybírá, kde ty rich snippety nebo tady ty doplňkové informace zobrazí a kde ne. Takže může se stát, pokud máte nějaký třeba nový web, nebo který Google nepovažuje za dostatečně důvěryhodný. Takže prostě byť to v tom kódu máte všechno správně, máte tam ty data, tak Google to prostě nezobrazí. Jo? Je opravdu potřeba si počkat a doufat teda, že se Google zalíbíte a že vám to tam začne zobrazovat. Tak, kde se často dělají chyby? První předpoklad je, že ty data, které posíláte formou tady těch mikrodat nebo tady těmhle cestama, takže musí být pravdivý. To znamená, musí odpovídat tomu, co máte skutečně na webu. Jo, takže žádný posílání nižší ceny pro vyhledávač, než máte opravdu na webu, to byste si koledovali o nějakou penalizaci.
ten první bod, že musí být viditelná na webu, to souvisí s tím, co zmiňoval Pavel s těma mikroformátama, což je ten úplně nejstarší způsob, kde právě jste to museli různě dávat do těch tříd. A tam se často stávalo, že to právě kodérům úplně nesedělo, že tam s tím zápasili, tak nejsnažší, co je napadlo, že si udělali pod tím prostě druhý div, kam nasázeli jenom ty data, kde správně otagovali a celý ho pak dali, jakože, že není vidět, aby se nezobrazoval znova na tom webu. Tohle je trošku nebezpečný, protože ono to projde přes všechny ty testovací nástroje, protože ta semantika je správná, ale Google to nezobrazí, protože jakmile vidí display none, nějaký objekt, nějaký div, tak to ignoruje. Takže na tomhle se občas může někdo zaseknout, že byť všechno projde přes ty testovací nástroje dobře, tak ve výsledcích to pořád nemá. A pak je potřeba dávat hodně pozor na formát těch dat, jo? Takže podívat se pořádně na tu nápovědu. Tohle už vám většinou vyhodí ten testovací nástroj. Typicky bývá problém v tom, že třeba cena musí být prostě ve správném formátu, nesmí tam být žádný oddělovač tisíců a těch jednotek a podobně. Takže tohle je potřeba si vždycky projít a zkontrolovat. A teď se dostávám k tomu samotnému efektu. Jaký teda můžete čekat efekt poté, co to nasadíte? Já to vezmu trošku oklikou. O co jde primárně nebo šlo v historii vyhledávačů? Jednak samozřejmě zaindexovat si co nejvíc dat na internetu, poznat, který data jsou kvalitní, který ne, nějak si to rozstřídit a potom podle dotazů těch uživatelů dávat co nejkvalitnější výsledky, co nejvíc relevantní tomu, co ten vyhledávač zjistil. Což je v podstatě odpověď na nějakou otázku tomu uživateli. To znamená, ten typický scénář byl, uživatel zadal nějaký dotaz, viděl výsledek, klikl a běžel pryč. Ten Google začal přemýšlet tak, že vlastně o ty uživatele hrozně rychle přichází, protože oni tak jenom jako rychle prosviští tím Googlem a on by se tam jako rád chvilku udržel na tom svém webu, a protože tam zobrazuje reklamu a může tam prostě nabízet třeba nějaké další věci, takže nechtěl o ně tak rychle přicházet, takže začal některé odpovědi dávat rovnou na té výsledkové stránce. Jo, tady vidíte typický příklad, třeba je počasí. Dřív, když jste se zeptali na počasí v hlavě, tak vám vyjelo spousta webů, kam jste se mohli prokliknout. Ale Google začal ty výsledky už zobrazovat rovnou na té výsledkové stránce. Takže ti, co provozovali web s počasím a měli tam nějaký AdSense, tak asi úplně nadšení nejsou teďka, protože si myslím, že přišli o většinu svého trafiku, když vlastně ten uživatel rovnou nemá ani důvod klikat už na žádné výsledky. Tu odpověď má rovnou tady. Trošku to souvisí i tady s těma mikrodatama a s těma distributama, protože ten Google nebo obecně ty vyhledávače dávají víc informací tomu uživateli ještě předtím, než on se vůbec dostane na váš web. Což může být někdy trošku nevýhoda, protože pokud máte v e-shopu nějaký produkt a ten člověk už rovnou na té stránce se dozví, že ho nemáte skladem, tak dost pravděpodobně na to ani neklikne. Jo, kdežto kdybyste to tam nepsali, tak on klikne a můžete se mu aspoň pokusit třeba nabídnout nějakou alternativu nebo něco, co skladem máte. Takže v tomto ohledu to může být trošku i nevýhoda. Na druhou stranu, co jsem se dočetl na různých studie, protože nemám to teda změřený, já osobně už to jako nějaký AB test nebo takhle, to se dělá docela těžko právě s tím, jak těžkopádný to je, jak pomalu se to projevuje, ale co jsem četl nějaký studia z Ameriky, tak i přesto, že tam vlastně ti uživatelé se dozví víc těch věcí, víc těch informací, tak ten click rate, pokud nasadíte ty snippety, se zvedá zhruba o 20-30%. Takže ten nárůst tam je, nebo ten efekt tam je hodně znatelný, určitě se to vyplatí do toho investovat. A co bylo ještě zajímavé jako součást té studie, že oni tam testovali nějaký případ, že první výsledek na nějaký klíčový slovo neměl, žádný tady ty doplňkové informace, a ten druhý výsledek je měl. A nejenom, že ten druhý měl vyšší click rate než ten první, jo, byť ten byl pod ním, ale opravdu jako výrazně vyšší. Jo, že na ten první tak tam byl click rate asi 30% a na ten druhý výsledek byl asi 60%. Jo, takže tam byl opravdu jako dramatický rozdíl, že i bez ohledu na tu pozici, tak opravdu kdo měl zvýrazněný ten výsledek, měl tam nějaký ty doplňující informace, tak z toho opravdu těžil. Samozřejmě bude to jenom do okamžiku, než ty mikrodata budou používat všichni a bude to tam vytapetovaný úplně všechno. To, že ten uživatel se dozví víc těch informací, než k vám klikne, tak vám zajistí relevantnější návštěvnost. To znamená, i kdyby si někdo třeba to rozmyslel a neklikl na ten váš výsledek, tak ti lidi, kteří přijdou, jsou daleko relevantnější a tím pádem je tam daleko větší šance třeba na konverzi v případě e-shopu, protože oni už jsou prostě víc nachystaní, ví, co tam mají čekat, ví, že tam jsou nějaký ty recenze, ví, že to máte skladem, jo, takže tam už se pak orientují jenom na ty další informace a jsou líp připravení na tu návštěvu. Asi všechny bude zajímat, jaký to má vliv na SEO a na ty konkrétní pozice. Jestli teda, když nasadíte snippety, jestli budete na těch prvních místech. Google oficiálně tvrdí, že to žádný jakoby
ten faktor, který má vliv na, na ten počítání té pozice, nemá. Jo, že ty read snippety z tohoto pohledu ignoruje, takže pouze se zvýrazní ten výsledek, ale tu pozici máte stejnou. Má to jedno ale, sice to není zahrnutý do těch standardních faktorů, tady ty read snippety, ale ty vyhledávače daleko víc začínají zohledňovat i různý další signály, kromě těch standardních on-page a off-page, jo, toho standardního obsahu, interního prolinkování a takhle, a těch zpětných odkazů, to, co bylo dřív. A daleko víc a hlavně Google začíná sledovat chování těch uživatelů. Takže je už potvrzený, že třeba inzeráty nebo výsledky, které mají větší click rate, tak ten Google jim dává nějaký bodíky navíc a posouvá je nahoru. Takže vlastně takhle oklikou se můžete dostat na ty lepší pozice, i když to není zahrnutý v těch standardních rankovacích faktorech, protože tím, že budete mít dlouhodobě lepší click rate na tom vašem výsledku, tak se budete posouvat nahoru a můžete těch lepších pozic dosáhnout. A teď informace úplně nejčerstvější, kterou jsem četl asi 2 nebo 3 dny zpátky, takže Google vyhlásil, že to zahrne i do těch svých faktorů, který ovlivňují ty pozice. Nebude to asi, předpokládám, tak, že automaticky web, který nasadí mikrodata, takže bude mít jako paušálně lepší výsledky, ale spíš si myslím, že k tomu bude přihlížet v té relevanci a v tom, jak důvěryhodný jsou ty informace. Jo, že v dnešní době, když někdo hledá iPhone 6 skladem, tak ten Google to posuzuje čistě textově a hledá shody v rámci té stránky, kdežto myslím si, že v budoucnu to bude zpět k tomu, že Google pozná, že to skladem, to slovo znamená tu dostupnost, že se ptá ten člověk na tu dostupnost, a při hledání těch odpovědí bude právě procházet i ty mikrodata a podle toho se bude orientovat. Takže bude dávat relevantnější výsledky a tím pádem máte šanci se dostat na lepší pozice. A teď se dostáváme k těm potenciálním nevýhodám. Napadá vás, proč nepoužívat tady ty mikrodata? Jaký to může mít nevýhody? Nenapadá. Ta nevýhoda může být v tom, že ty mikrodata samozřejmě nevidí jenom vyhledávač. Vidí to úplně kdokoliv, protože vy to máte v tom kódu. A my třeba v PC si teďka hrajeme třeba s nějakýma nástrojema na sledování cen konkurence a takovýchhle věcí. A to, že dáváte takhle pěkně strukturovaný data, tak vy vlastně naservírujete ty data úplně komukoliv. Jo? No samozřejmě, když už to jednou dáte na ten web, tak to neutajíte před tou konkurencí nebo před těma ostatníma lidma, ale pomocí těch mikrodat velmi usnadníte nějaký to automatizovaný a hromadný zpracování těch dat. Takže hold s tím musíte počítat. Asi to není nějaká úplně zásadní nevýhoda, protože stejně ty vaše ceny a dostupnosti a skladové zásoby ta potenciální konkurence si načte, když chce, ale takhle to má mnohem jednodušší. Jo, web, který používá mikrodata, tak to může jenom zajásat ta konkurence a stáhne si to během chviličky. Takže to je jediná taková drobná nevýhoda. Neříkám, že to je důvod, proč nepoužívat mikrodata, ale je dobrý o tom vědět a je dobrý s tím počítat. Tak, to je všechno. Tady jsou nějaké odkazy na nějaké zajímavé články nebo na ten testovací nástroj. Tak, díky za pozornost.